YouTuber Digito, který převážně hraje Pet Simulator, momentálně vyhodil jeho novou postavičku do Roblox shopu. A já jsem si řekl, že si ji hnedka koupím, protože je prý limitovaná. Jo, máme to tady, je limitovaná a stojí jenom 50 Robuxů, cože? Dobře, kupuju. No a co jsem teda získal? Mám tady jeho postavičku na ramenu, což je samozřejmě fajn. Kámo, co třeba nějakého Huge nebo Titanika zdarma za to? Ty vole, nevím, jsem byl asi skemnutej.